Na žebráku i skupina Mandraže. Kluci, ahoj. Ahoj, čau. Ahoj. Kluci, jenom to počasí dneska jednou tak, jednou onak. Zažili jste někdy takový počasí, jakože musel být zrušený třeba koncert? My jsme zažili a to bylo, teďka nevím kde, ale tam se protrhla normálně jako střecha a všechno začalo chcát jako do aparátů. Teďka nevím, kde to bylo, museli jsme to rychle... Moravský Budějovice. Ne? Moravský Budějovice a teď jsme to museli rychle všechno sklidit jakoby do šatny, jenomže on se prorval strop i v té šatně a začal chcát i do té šatny. To byl fakt jako masakr, bylo to dost nepříjemný, no, to tady proti tomu, tak to je v pohodě. Jenom doufám, že nás teda dneska nic podobného nečeká. Vy máte teď aktuální videoklip Mechanik, jenom ohledně toho natáčení toho videoklipu, kdybyste nám řekli, jak to probíhalo? No tak probíhalo to fajn, jo. Já jsem si to užil teda, jak mi, no. No, nemáme žádnou vtipnou historku z natáčení, všechno probíhalo hladce a plynule. To je právě to, co jsem z vás chtěl nějakým způsobem dostat. A z cerečka Moje krevní skupina vyjde ještě něco na videoklipu, jakože už pracujete? Vypadá to, že ne. Takže už bude nová deska hnedka potom? Nevím, jestli hnedka potom, ale nejdřív musíme něco vymyslet, natočit a pak uvažovat o tom, jestli bude, no. A dá to hodně práce něco vymyslet? No, tak je to práce samozřejmě, ale hodně, já nevím, těžko říct, no. Je to normální práce. No, mně to jde úplně samo, takže pro mě to práce není. Jasně, jak to hraje kapely Mandraže tady na Českých Hradech, pojďme se na to mrknout a pojďme si to poslechnout. Hledá se žena, dobrá zpráva, můžeš jít víc než moje práva, stále čekám, marná sláva, budu hledat, že budeš chtít, raději volná než hrdá, raději žádná než hlivatná, tady každá, na to velmi drahá. Hledá se žena, dobrá zpráva, můžeš mi víc než moje práva, stále čekám, marná sláva, budu hledat, kde budeš chtít, raději volná než hledaná, raději žádná než libavná, tady každá, radno to mi drahá. Hledá se žena, mladá slečna, hledá se žena, nebezpečná, radno velmi drahá. Vážení přátelé, právě nastala vaše chvíle. Chceme vidět vaše ruce. Hledá se žena, dobrá zpráva, může ti víc než moje práva, stále čekám, marná sláva, budu hledat, že budeš chtít, raději volná, než hrdá, raději žádná, než libavná, tady každá, radno to mi drahá. Hledá se žena, mladá slečna, hledá se žena, nebezpečná, ráno líná, raději volná než hledaná, raději žádná než libavná.
KitKat Očkofest a taky České hrady a taky skupina Mandraže. Co mě kluci zajímá, letos máte hodně festiáků, kde už jste třeba byli a kde se vám třeba nejvíc líbilo? Tak dali jsme třeba Rock for People, tam mě se tam třeba líbilo, jo, protože to bylo, letos to bylo takový jako jedinečný, jo, protože tam byly ty bouřky a takovýhle věci, takže já jsem vlastně spokojený na Rock for People. No. Ale já jsem nenáročný člověk, mě se líbí naprosto všude a všude, kde jsem, tak si to užiju naprosto stejně, takže je úplně v pohodě. Teď mě zajímá jenom, jestli máte radši ty velký megalomanský festivaly, anebo spíš takový ty menší, protože třeba tady ta stage, kde budete hrát, je taková jakoby menší. Já mám teda radši ty větší, no, takový fakt ty megalomanský, jak jsi přesně řekl, to se mi líbí. No. To znamená, že takový ten to velký pódium, jak byl třeba na Rock for People. No nebo třeba Otvírák, no, jako to bylo super. No. Já taky jsem pro megalomanský akce a stage. Velký stage, čím větší, tím lepší. A nechystáte třeba náhodou nějaký turnaj, jakože by byly třeba jenom 2-3 koncerty a byly by velký, o to větší? Tak chystáme něco na jaro, ale zatím to jako nebudeme nějak prozrazovat, no, je to všechno jako v řešení deprve. Jste hrozně tajemný totiž, strašně tajemný, tak co je u vás třeba novýho a co se dá prásknout? Co se dá prásknout, to není nic, ale jak říkal Vítě, my něco chystáme jakoby na jaro, je to takový jako trošku jako překvapení, myslím si, že tady ještě v té republice to nikdo jakoby neudělal, něco takovýho. A my se na to těšíme, uvidíme, jak to dopadne, ale nemůžeme to právě ještě jako prozradit, no. Nemůžeme to prásknout, no. Kluci z Mandraže nás hodně navnadili, tak my se na to počkáme, musíme, nic jiného nám nezbývá do jara. Kluci, hezký leto vám přeju a hodně štěstí. Vám taky, díky moc. I taky tobě, ahoj. Vyhodil jsem starý rádio kvůli snížení, naštěstí to nezaujalo, jen štěstí, tak koukám, ten pes je na vodítku, s mým sometulom, připoutanej, zahrténu, barbora, para, barbora, spalila mě. Co bylo na stěně, naštěstí nikoho nezranilo, jen štěně. Tak koukám, ten pes je pomatený, pod mým sonetulo povolenej, neví, co se stalo. A je tady na točníku nějaká barba?